Ahoj, Broňa, Far Cry 3. Děláme Eastridge. Já vím, kde jsem, ale já obvykle chodím tamhle ze zhora. To bylo tím supply drop questem, to je jasný. To bylo tím supply drop questem. Zkusíme to tentokrát odsud. Tamhle ze zhora většinou odstřeluju. Co ty psi tam nic nedělají? Já už neviděli. Kurva, druhý sniper. Ten by mohl bolet. Reinforcements. No do prdele. Tohle bude hodně nepříjemné, aspoň to uvidíte v praxi. Au! Tohle nedopadlo dobře, ale aspoň... Aspoň jsem se zbavil reinforcements. Když jsem byl studi, tak prd vidím. To mě uvidí tady ty hajzlíci, určitě neuvidí. Zhora je dobrý výhled, no tady odsud ne. Tady nikdo není. Možná asi viděli, ale nemuseli by zavolat reinforcements. Teďka. To se moc nepovedlo, ale
To ještě někdo je? The outpost is ours, but if you want to truly help the Rakyat, you should check out the bulletin board. To je fascinující hláška. Jestli chceš opravdu pomoct Rakyatům, udělej to, co je na bulletin boardu. Já jsem jim osvobodil celý severní ostrov. Teď tady pracuji na jižním, zabil jsem Váse, ale jestli chci opravdu pomoct, tak půjdu, já nevím, něco vyřeší, nějakou drobnost z bulletin boardu. Kluci, kluci, nevděčný. Co je tu špatně? Jo, prodej ty kůže. To mě tak štve. Občas tady žrají nějakou hru, tak si říkám, že ji snad nemohli testovat, protože někdy je to některé části té hry, v tomhle případě třeba ten Lootrux, tak je tak debilně udělaný. Nechápu, jak tohle mohlo projít nějakým uživatelským testováním. A tak to je v každé hře, no ale... Protože tady není seznam, kde je napsáno Greenleaf 30 kusů. Já chtěl jsem ukázat toho, tuším, že Vipera. To je SMG. Vector. No, pokud nemáte Shreddera, tak Vector je dobrý SMGčko. Je to vlastně základ Shreddera. Shredder je odvozený tady od Vectora. A ty Signature Weapon jsou přeci jen lepší. Takže to byl Eastridge. Thank you.
A další na řadě bude tady Bridge Control. Tam nějaký lost letter, který už taky nepotřebujeme. Nebo nebylo by lepší udělat dřív tu věž, ať tam vidíme. To je jedno, uděláme to postupně, když už máme blíž ten bridge control. Jo, ten obvykle. Ten pro změnu obvykle dělám tamhle v té stráně. Tak to uděláme obráceně všechno. Oni nás ještě párkrát zabijou. Možná ne, protože jsem ještě furt daleko, koukám. Na tapír. Ne, uděláme nejdřív tu věž. Bridge control až potom. Se mě to tak láká, když už jsem tady. To zase bude fiasko. No, tamhle nahoře je někdo z RPG. A už mě viděli. A už volají. A už volají zálohy. Ach jo. To vypnout nejde. Thank you.
Tyjo. Ach jo. Nikam nespěchej. Soustřeď se. Víc problémů, než by mělo. Tak aspoň vidíte, jak nemilosrdnej umí ten master bejt. Když si nedáváte pozor. Wow, to nevím, jak mě neviděli. Děláme to obvyklou strategií. Žádný výmysly. Tady takhle pěkně ze zhora. Takhle chodím jednou stejnou cestou a pak to mám nějak ten dobývání těch outpostů naučený. Tak se něco změní a master už vám dá zabrat. Tak to má být.
my family is okay. Taking the outpost is out, but if you want to truly help the wreck yet, you should check out the bulletin board. Jinak řečeno, ševče, drž se svého kopita. Who's the man? Me. Shut up. Tak a teď můžeme v klidu na tu věž. Vystečí tady. Vy nejste naši. Jděte pryč. Tady je ten finální nahoru.
Hurá! Breakpoint Docks. Jasné. Opravdu. Jeden, druhý. Alarmy by měly být pryč. Tak. Tak to má být. But if he wants to truly help the wreck yet, he should take out the bullet. Piráti zmizeli. Jsem příliš daleko od outpostu. This is all me. This is all me. Takže já se tady rozloučím a v příštím díle budu pokračovat.
Broňa se loučí, zatím ahoj.